Ahoj, vítáme tě na dalším cvičení. Dnes nás čeká Express Six Pack, takže krátké video na břicho, které si můžeš zacvičit kdykoliv během dne. Začínáme na podložce, zkracovačky, připrav hodinky, pozor a jdeme výdech nahoru, nádech dolů. Jdeme na dvě fáze nahoru, výdech, ruce dopředu, nádech, dolů. Výdech, výdech, nádech, nádech, ještě čtyři. Zůstaň nahoře, ruce dej dopředu a hmitej tělem. Jdeme druhé kolo, ruce za hlavou a jedeš, výdech nahoru, nádech. Na dvě fáze nahoru, výdech nahoře, ruce propneš, nádech dolů. Zůstaneme nahoře, propneme ruce a hmitáme celým tělem. Ještě čtyři, tři. Ruce za hlavou a jdeme do strany pravá, levá. Výdech, nádech. Tři na jednu stranu, pokrčíš, propneš, pokrčíš, vrátíš zpět. Výdech, nádech, výdech, nádech. A jedeme sedm na jedné straně. Sedm. Šest. Ještě tři. A poslední vyměníme, druhá strana, sedm. Půjdeme vrtule, pozor, tempo, 16. A ještě držíme. Půjdeme po jednom, pravá, levá, výdech, nádech. Tři na jednu stranu. Vyměň. Ještě. A jdeme na jedné sedm. A vyměň. Výdech, nádech. Jdeme vrtule, pojď. Ještě osm zvládneš, osm. Čtyři. Dva. Ruce na nohy na 90 stupňů, jenom zatlačíme dlaně do stehna a držíme. Pojďme. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stejná ruka, stejná noha do dálky. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, natáhni ruce, hmitej. 8. 7, 6,
5, 4, 3, druhé kolo na stehno, 8, 7, síla, 6, 5, vydrž, 4, 3, 2, 1, ruka, 1, noha, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a hmitej, 8, 7, vytáhni se nahoru, 4, 3, ruce za hlavou a loket ke kolenu, výdech, nohy na zem, 2, 3, nahoře, 1, povolíš, a povol dolů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
po dva. A od začátku přitáhnu dolů, nahoru. Tři nahoře. Povolíš. Raz, dva, tři. Naposled. Noha šikmo ke stropu. Stačí, pokrčíme nohy a jdeme jenom do strany. Dva, výdech. A půjdeme v tempu. Raz. Čtyři. Dva. A jdeme pomalu. Výdech. Dva. Tři. A tempo. Stačí, ruce za hlavou a jdeme nahoru a dolů a výjde. Jenom jedna noha. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Druhá strana. Raz. Dva. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, spor. Tak, jdeme na dlaně, nohy na šířku, kyčli, šířku, ramen, pravá, levá, vpřed. A vyměníš. Snažíš se nekývat s těmi hýžděmi. Jednou zastavíme rotace v pánvi, nohy blíž k sobě. Můžeme jít klidně na loket, kdyby nás bolelo zápěstí. Druhé kolo dopředu a zpět. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět, šest, sedm, poslední osmý a půjdeme rotace. Připrav a jedeš. Raz, dva, tři, pět,
6, 7, 8. Jdeme na lokty a poslední výdrž minutu ve vzporu. A držíme. Pevné tělo, rovné záda. Máme za sebou 15 vteřin, ještě 45. Vydrž, vydrž. Už to bude posledních 20 sekund. Patnáct. A deset. Vydrž, vydrž. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Povol. Výborně, máme hotovo. Jdeme se jenom protáhnout. Tak do kobry. Ramena dolů, duši, mírně pokrčené lokty. Dozadu. Čelo na podložku, paže do Včka, sedací kosti ke stropu. A ještě jednou jdeme dopředu. Super. Tak, máme hotovo, mějte se krásně a budeme se těšit zase příště. Ahoj.